Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze Hry Darkest Dungeon. To byl teda opravdu rázný začátek. Rázně začneme i s odstresováním. Mareskot pošleme na to bičování, ne? Asi, ty se to líbilo, nebo komu se to líbilo, to bičování? Myslím, že Mareskot se to líbilo. No, tak ji pošleme do sálu pokání. On je sice teda drahej, no, tak ji možná pošleme asi spíš jenom na to levnější, na tu meditaci. Protože dá se tady nějak zjistit, protože jasně, tak proč je pokání dražší a ta meditace nebo ten klášter levnější? Dá se nějak zjistit, asi se dá nějaký Wikipedii, což je fakt úžasný, proč se to nedá zjistit ve hře, která z těch možností líp odstresuje, samozřejmě asi ta dražší, že jo? No, to je prostě výborný. To tady nenapíšou. Proč to tady nenapíšou? Tady to není nikde napsaný. Bych se na to vytral. Víte co. Senjina pošleme do... Senjina, poslal bych tě do nevěstince. A stejně tam budu muset někoho poslat. Senjina, pojď do nevěstince. Tak, běž za holkama. Plamínek si půjde zahrát. Potřebujeme plamínka odstresovat. To je takový blbý tohle 104 jenom má a bude to stát 1200. Tak. To bychom měli takhle odstresováno. Víc jich nemusíme, protože nám umřeli. Ach jo. Tak. Tady se prodávají ty blbosti. Takže my prodáme blbosti taky, abychom měli nějaký penízky, vzhledem k tomu, že ano, chci je prodat, vzhledem k tomu, že nějak postrádáme. Tady máme nějaký chránič, minus 4 únik. Což je strašně proti obraně a jenom plus 15 poškození, což je na prd, jo. Tohle to třeba je 20% poškození, ale jenom teda versus lidská. Ty překlady, tyjo, ty jsou tady fakt úžasný. Občas a je to minus 2 únik a tohle to je furt běžná plus 1 kryt. No tak plus 1 kryt, asi 1% asi není nějaký žádný zázrak, ne? Nebo kolik oni mývají třeba kryt? Kryt 5,5% plus 1% to už je pak docela rozdíl teda, asi. Musím zavřít všechno prvé a pak až otevřít, ne. Nic hele, je to za 11, prodáme to, už mi to tady leží dlouho. Sadím se, že příští vlastně jakoby kolo, tam bude ta, střelkyně zkuší. Tady máme tyhle dva, zatím nikoho najímat nebudeme. A vydáme se normálně do tady, na naše dobrodružství další. Potřebujeme nějaký lehkej zase, protože chci vzít sebou Werwolfa. Ten chudák tak dlouho tam psal do těch komentářů, že chce být rytířem a rytířem, tak ho vezmeme na dobrodružství, snad to přežije, teda chudák. Pahorkatina, no to je problém, protože spousta lidí má z pahorkatiny hrůzu, tak fobie z pahorkatiny, tak tohle to nepůjde. Já bych potřeboval taky někoho do sanatoria, ale to je blbé, že jo. Takže taktik nemůže. Lara. Satanofobie. Lara teda bude úžasná. Takhle, my s ním půjdeme. Maximální zdraví jenom 21. Cože? Co jí to snižuje? Minus 5% maximální zdraví. Měkota. Lara je měkota. Ty kráso. Rupíku. Ale počkej, já jsem chtěl vzít taktika Laru a Werwolfa a Jirku. Dobře, tak to uděláme. Taktik půjde na dvojku, Lara půjde na trojku, Werwolf půjde dopředu a Jirka půjde dozadu. On tady má stejně v podstatě použitelný jenom jedno kouzlo. Ale on by snad měl být jako vhodný, protože má nějaký větší šanci na předměty, ne? Že by jsme z něho mohli dostat nějaký prachy. Dobře, ale nemůžeme do pahorkatiny, protože z toho by taktik jako asi trošku zešílel. Takže musíme tady do... na šarvátku, do zátoky. Tak pojďme na to. Nakoupíme něco, lopatu. Koupíme... 9 loučí. A 10 jídla. Je to míň tentokrát. Máme něco, máme svěcenou vodu. Máme protijet, to je fajn. Budeme šetřit na téhle výpravě trošku. Aby se neřeklo. Protože utrácíme docela dost.
Takže zase musíme jít trošku s rozpočtem. Proto máme sebou dva zkušený lidi, že jo? Dva zkušený hrdiny, kteří už mají hodnost dobrodruh. No, to je aspoň taková přímočarej ten, to se mi líbí. Hele, dá se tady Rusy třeba prozkoumat? Nedá. Tak dobře, tak nic. To máme hnedka tady na první setkání. Mají strašně málo života tyhle, to je hrozný. Tak otevřeme. No, hrdina se ošklivě pořezal, tak to je bomba. No, tak to je skvělý teda. A hnedka je ve stresu. Werwolfe, co blbneš, ale ti nemůžu ani vyléčit. Se pořežeš v otruhu. Tolik krve, no. A ještě tady všechno. A ještě past. A zase další. Ne, to má ještě. Werwolfe, normálně neblbni. My jsme v první místnosti, ještě jsme nic neudělali a už máš třetinu skoro zdraví v háji. Co to je? To je dobrý. Hele, tak ty na tom nejsiš moc dobře teda s tím otevíráním věcí, tak zkusíme taktika. No, taktik, hele víš, taktik jde na to takticky a otevře a je tam poklad. Ne, zase tíhle si já je nestáším, proč tyhle si... A já nemám louč, já musím louč. Tak, musíme louč. Dobře. No, budeme muset kuchnout asi tohle. Kritický zásah, Lara! Výborně. No, trošku odstresovala Werwolfa. Taktiku. Co ty? Mod poškození minus 15, mod poškození, tohle co dělá nejvíc damage, tak... Za 9, výborně taktiku. Ne, sakra. A, únik. A, jenom Werwolf to schytal. Werwolfe, ty... Já se bojím, že to nepřežiješ možná. Výborně, Jirka. Za 6. Werwolfe, ty umíráš, ale jako... Jako vážně umíráš. Co je tohle? Služík vymítání zla. Ne, to je zbytečný bandáž. Bandáž, ale. Protože... Můžeš se vyléčit. Snížení stresu. Jo, on se může vlastně... On může snižovat ten stres, ale vyléčit se nemůže. No, za 9 aspoň tak. Výborně. Výborně, Werwolfe. Ale jsi na tom fakt dost... No, ještě po tobě jdou. Werwolfe, hele, to ne, no a krvácíš, to je, a on taky, jak to, že on taky krvácí? No poškození, hele, picnem tohohle sráče, protože tenhle ten je hodně. Oba dostali sněď, to by mělo trošku... Za 2, To je bomba. Vyléčení. No, ty můžu vyléčit za 1 maximálně. Ale kritický zásah za 2, super. Ale za 1 zase dostaneš tohle. Ach jo. Tak aspoň dáme inspirující pokřik. Vyléčení o 1, dobře. Odstresujeme se trošku. Tak. Ši. Bojové léky, vyléčení, snětí krvácení, ale to je na sám hry. Já, on může léčit ostatní vlastně. Tak, super. Vyléčeno, výborně. Taktiku, prosím tě, dělej něco už. Zapě. Tak, výborně. Tohle parchanta, ne, sakra. No stejně ne. Nemůžu. Takže zkusíme na něho. Za 1, samozřejmě to léčení úplně na prd tady u téhle postavy. A za 1. Máme takhle polehoučku, to odstresujeme trošku. No, výborně. Ono zabila ta sněď. Paráda. Safír. Portrét. Boty. Co je tohle? To není přeložený. Menší nějaká starožitnost.
275 letáků. Super. Tak. To je jako blbě, no. Prostě, protože Werewolf nám tady umírá. Werewolf nám tady umírá. Ježíš, co to je? To vidím poprvé. Fuj, tyhle ty. To jsou ze zátoky, že jo? To jsou nějaký rybáci. Nějací rybí parchanti. No, 25, 15, 13, 14. No, záleží teďka poškození hrdiny. 4, 7, 6, 11. Nemá největší poškození hrdiny. Bude muset tohle šmejda. Taktik! Haha! Takový kritický zásah. One hit. A tohle parchanta musíme sejmout. Kriticky za 11. What the fuck? A ještě se netrefí Lara, je z toho celá nějaká úplně v p. Za 4. To léčení stejně nemá moc smysl. Garde. Posílení. OK. Za 8. Sakra. OK, kousíček mu chybí. Za 7, ne, Lara. Ona umře. What the fuck? Laro, neumírej ještě. Tohle stop, protože to zabije tohodlej. Výborně. Taktik, ty vole, taktik to tady musí všechno, chudák sám se pokoušet. Počkej, no musíme aspoň trošku léčit. Jo, kritický zásah za 2, super. Ty bláho, tahle výprava měla být easy peasy. Lemon squeezy. Tohle mělo být super jednoduchý. Zatím dostáváme těžce na pr. Za 3 jenom, on má štít nějaký šílený, to je hrozný, to budeme zabíjet dlouho. Nestíhám léčit ani vůbec s těma, s těma hroznýma kouzlama. Picni ho už, Werewolfe, sakryš. Cillera by to chtělo, chudák Ciller zemřel. Kašlem na léčení, bojujeme. Výborně, Laro. Skvěle. Skvěle, akorát teď musíš vyléčit teda taktika, aby nekrvácel. Protože to je náš teďka asi nejdůležitější taktiku, sakryš. Ale krvácí, dobře, jo, super, aspoň že tak. Ty jsi to udělal napínavý taktiku. Taktik to udělal napínavý trošku. Ne, on ještě může útočit, sakra, ne. Za 6, ty bláho. Wow, tak to jsme mrtví skoro. A jako docela hovno odměny, no, tak. Já se obávám, že tohle to ale nedáváme. Já se obávám, že tohle to nedáváme a že budeme muset asi přerušit naši výpravu, protože tohle to jako zase nepotřebuje, aby někdo z nich umřel, hele. To jako fakt, že ne. Takže jdeme pryč. To byl trošku blbě složený tým, no, si myslím. Werewolf to tam schytal hnedka od začátku, teda těžce. A ostatní tak nějak úplně nezvládali taktik jako samozřejmě nejlepší zase. Lara teda pak schytala ten neskutečný crit za 11, to bylo docela blbý. Zavali to z taktiku. 15% léčebné dovedosti při táboře, no, vidíš to. Jsi trošku přibral. Co se nám stalo tady, když jsme byli pryč? V návaznosti na prohýřenou noc, protože už nikdy nebude pít, nový rys, rozhodnost. Nebude pít. Plamínek je pořád na vlně a odmítá opustit hernu. Skvělý, díky plamínku, to bude stát asi peníze hodně velký. A Senjin se díky pár chvílím
chvílím tělesné rozkoše zbavuje 81 jednotek stresu. Ale ne úplně teda, Senjine, jsi měl zbavit úplně stresu. No, tak jo, tohle je teda fajn, ale my budeme muset asi vzít někoho jiného. Kolik máme? 15 minut, ty bláho, to není ještě úplně jako čas na ukončení epizody, ale říkám si, že není úplně čas asi na další výpravu. No, co vymyslíme, hele. Koho tam dáme na další výpravu, když tak? Rupika? Nebo Senjina? Zkusíme Rupika. Zkusíme Norta. Hele, Nort je rozhodnost. Ve městě nikdy nepije. Norte, co to je, ty bláho, abstinent. Zkusíme Norta na druhou pozici, že jo? Druhá, třetí, jo, výborně. Zkusíme Rupika na druhou pozici. Ne, počkej, Nort má být na druhé pozici, ale Nort může být na první pozici. Hele, Nort na první pozici, Rupik na druhé pozici, na třetí pozici... Godrik. A na čtvrtý... Brius. To je blbý, na čtvrtý Brius. Koho dáme na čtvrtou pozici? Počkej, nemůže být ten Godrik na čtvrtý. Godrik bude na čtvrtý a Brius bude na třetí. Dobře, jdeme na to. Ne, hoši. Takže, jak jsme to říkali? Rupik na druhý. Že jo? Nord na první. Godrik na čtvrtý. A Brius na třetí. Tak, to by bylo. Veterán, krátká, nula táboření, třetí úroveň, první úroveň, učedník, první úroveň. No táboření to nechci, že jo, to je blbý, králičí nora, hele, půjdeme do králičí nory. Tohle se docela fajn, ta příručka přežití. Tak, máme zvýší energii psa, no to je skvělý. 10 jídla. 9 tohodle. A nic jiného jsme nedostali, no. Problém je, že nemáme žádný... Tady máme léčení. Léčení 0 až 12, to je krásný, ty bláho. Jenže může léčit jenom... Jo, může, dobře. Ale dá krvácení vlastně. Sakryš, to je blbé. No, tak to nějak snad zvládneme, uvidíme. Hele, možná to přepulíme, ten... To dobrodružství. A necháme zbytek pak necháme na příští epizodu, to uděláme jako cliffhanger a bude. Jestli to vůbec dokončíme. Zatím to teda jako vypadá docela bledě, no. Protože se nám nějak moc nedaří. Je tak blbě zase uspůsobený, hele, půjdem sem třeba. A je 31, kolik máme zbytek? To máme zase úplně prd zdraví, to je hrozný. Hele, vezmem to? To vezmem. Je tam blbost, blbosti tam jsou, tady bude zase nějaká past určitě. Samozřejmě past. Ne, sakra, Godrik. Krvácí nám. Au, no to je zase začátek tohle. To je zase začátek. Tak, louč, průzkum. Hele, průzkum. Tady je bitva. Vybojuj 100% bitev v místnostech. No ale tohle není bitva v místnosti. Skvělý, Godrik ztratil... Ztratil zase, tyhle, skoro půlku zdraví. To je bomba. To je bomba prostě, tyhle začátky.
Aha, pavouci, fuj. Tak jdeme, hoši, na to, jdeme na to, musíme je zabít, protože tohle z toho sám hrdina. Hele, vyleč si. No, pomazí se. Who's a good boy? Who's a good boy? Za jedna omráčení, postih, označeno, what the fuck? Ne, za tři sněď dostane. Ne, odolnost, výborně, Godriku, výborně, Godriku. Tak, Rupiku, co jim uděláš? Picni tohle druhýho. Zase, au, díko, to je špatný tohle, ne, za devět. Cože? To ne. A jo, oni furt na něj útočí na Bruce. Za šest. On má 7 zdraví a on mu dá za 6. Ach jo. Ne, oni jsou nějaký to? Unik 15, cože? Unik 15. Dá, výborně, Brius tam tancuje, vyhýbá se všemu. Jedno poškození za dvě kola. No, můžeme se vyléčit. Když to bude za hodně, tak je to super, když to bude za málo, tak ho zabiju. Za 12, je to super, výborně, sice bude... ještě ho rolejúči krvácení, Briusy, ty jsi blázen normálně, ty jsi blázen. Tak, picni tohodle, no výborně, kurňa Norte, teď ti to šlo. A oni furt to řeči na to, za 9, no tak to je bomba teda. Tak to je skvělý teda, fakt. Co dělá tohle z toho? Mod, crit, 5%, základní přesnost. Rupiku, jo, musíš se trefit tady přece. Tyhle ty parchanti dělají strašně damage. On nemůže na tohle poslední, jo. Tímhle může. To by mohl dát. Za 10, super. Executed. Furt na Briuse, furt jedou jenom na Briuse. Briusy? Zkusíme to znova, to zvládneš. Ne! Za nula. Ach jo. Godrik se vyhnul, super. Rupik za jedna. Omráčení, postih, označen. Tyhle ty označují těm vzadu, no. Ale ten útok psa. Já bych ho radši vylečil teďka ještě asi. No a vylečíme ho ještě. Godrik teda sice toho moc nenabojoval teďka. Ne! Norte, kam... Kudy to mácháš? Hele, ještě jednou to zkusíme. Za 11, výborně, sakra, to bylo dobrý. A odolnej vůči krvácení, tak se mi to líbí. Norte, repete. No, super. Rupiku, teďka ty. Ne, pejsek, pejsku, zab ho. Výborně, zakousni toho hnusího pavouka. Co pak máme, svěcenou hodu, to je dobrý. Norte, otevři to. Psach je můj. Je náš. Je váš. A můžeme jít dál. No, musíme vybojovat ty bitvy, tak musíme jít sem do místnosti. Co nás tady čeká? Co je tohle z toho? Kdo ještě? Sud s kořalkou. Sud je zcela prázdný, no tak to je zklamání. A past. Odzbrojení, výborně. Lord dává pozor na všechny kolem. Proč jsi toho tak zde... Jo, aha, louč. Ne, tady. Tak, kolik ještě? Tak, ať je to hezky naplno. Tak, otevři ty dvířka. Tam by měl být poklad, ne? No, ale my nemusíme jít sem, ne? Musíme jít sem, nemusíme jít tam, že jo? Protože to máme jakože odfajfkovaný tu místnost. To znamená, že jsme v klidu už. Pokud to tak chápu. Oni píšou 100% bitev v místnostech, a tohle je místnost, tohle není místnost, to je chodba. Takže, hele, tady nás čeká místnost, tady bude bitva, tady budou poklady. Zase louč. Tady by mohlo být něco zajímavého. 100 knih, není, hrdina znepokojivou pasáž, 25, Norte, snad jo, jako nevěříš jemu, co se píše, ne? Rodinná cenost, výborně.
a tady nás čeká boj. A prasečí hnusáci, fuj. Prasečí hnusáci na nás jdou. Za 7 norte, sakra krýse. Zda vidíš, koukni na Rupíka, jak se kryje. A akorát je z toho trošku vystreslej. A odolnej, super. Tohle parchanta musíme zabít. Teď je zásahu 4 až 8, 5 až 9. Zkusíme tohohle zabít. 6. Ještě krvácí, dobře. Briusy. A výborně, Brius ho dorazil. Rupiku, uhýbej. Ne, Rupiku to neuhýbáš. Dobře. Jaký je rozdíl v tomhle a v tomhle? Ale může zasáhnout i třetí pozici, tohle je jenom první dvě, tohle je trošku jako drsnější, tak... Ale moc to teda neudělalo, on je odolnej tenhle parchant. Není, sekáč vepřů. Není moc odolnej. Je vůči sněti odolnej. Tohle to dělá základní minus 60% poškození, tohle nemá. Takže to bude mezi 4 až 8. Přesnost 90, přesnost 85, to už zase tak není rozdíl a crit 5%, crit 5%, tak dáme tohle za 5, dobře. Je fajn, to beru. Pejska. Ne, to jenom označuje cíl. Snížení stresu. Takže zautočíme pejskem. Ta 4. Zák krvácí, super. Brius si to zase schytal. Rupiku už ho picní, proboha. Vylečíme zase za 10, super. A má sice krvácení, ale to je, že jo, takže v podstatě dodělá 3 damage krvácení, takže jsme ho víceméně vylečili za 7. To je v pohodě. Teď budeme muset... Tyjo, únik, wow. Norte, ty si nějak netrefuješ. Tuhle výpravu teda. Brius ti to ukáže, jak se to dělá. Takhle se to dělá, víš. Takhle se to dělá. Oh, rubín. 1000 zlaťáků. Tohle to bandáž máme ještě ke všemu, ale to nebudu používat na něho, to je zbytečný. Takže máme zatím 1000 zlaťáků. 2000 zlaťáků. 3000 zlaťáků. 3250 zlaťáků, hele. To je docela dobrý. Tam se bude bojovat, takže musíme použít pochodeň. Tak. No, jasně, to říkám, tam se bude bojovat hnedka. Zase na Briuse jdou, fuj. Na Rupika, naštěstí dávají za jedna, oni to stresujou, no. Odolnost, super. Tohle obrovskýho vepře musíme sejmout taky. Je tady někde jakože pozice, ze kterých oni útočej, že bych tohle přetáhl dopředu. Jo, že bych třeba tenhle nemůže útočit zezadu. Ale to bych ho jen posunul na druhou pozici, to... Protože tady pak mám... Tohle to dělá totiž... 85, přesnost, 85, 2 kryt. Plus 90% versus označení, takže pejsánkem to musíme označit, toho parchanta. Označíme toho parchanta psem. Můžu dávat něco prokletí? Co to je? Minus 30% poškození. Tenhle dělá docela poškození, ne? Počkej, jak to, že najednou? Jo, tohle to je moje poškození, to vpravo, to žlutým, naděje zásahu, naděje kritického zásahu, poškození hrdiny, to je to, co udělám já jemu.
Aha, já myslel, že to co dělají oni, ty bláho. Tak jsem myslel úplně celou dobu blbě. Tak... Máme takhle za 4 jenom, ty bláho. Nejnižší možnost. A označíme toho parchanta, ne? Tak, je označený, což je super, protože pak málem zabije tady Norta. Ah, výborně, unik. On může taky označit cíl, ale to nepotřebuju teďka. Ježiš, únik zase, sakryš. Ne, na Norta už neutočte, Nort už je moc slabý, budu muset vyléčit, bude krvácet. Hele, plus 90% poškození versus označení, tak teďka. Za 14, jo, kombo s Godrikem, Rupik s Godrikem to dali krásně. Tohle je docela blbé, hele, tohle je docela blbé, takže, no já bych mu dal teďka tohle, tu bandáž, jenže já ho chci vyléčit Briusem a ten mu dá další krvácení, takže to by bylo docela blbé. Tak to zkusíme takhle, za 8, výborně. Třeba krytnem. Tak krytli jsme. Tak nic. Ale krvácení jsme dali. Tak. Výborně. Vyleč. Vyleč toho. Vyleč Norta. Za 7. No. To není úplně nejhorší. Což v podstatě je za 3, protože bude krvácet. Tak označen. Rupiku. Ne, na Norta zase. Ah. Ne, on ho nemůže seknout, protože je na tý... Sakra. No, teďka už použijeme pandáž, tak. Ale už ho musíš kuchnout. No, výborně. Nort je naštvaný. Picnul ho. Potřebuji Briuse a potřebuji léčit. Za 2, ne, cože? Toho zabije. Ale je odolnej, tak aspoň tak. Ještě jednou. Dobře, pokus číslo 2. Za 11, no to je krásný. Odolnost, yes. Yes. Rupiku, sejmi ho už. Teď už jsme pryč odsaď. Paráda, tak se mi to líbí. Výprava dokončena. Výborně. Počkej, pokračovat putování. Tady by mohlo něco být, ještě ne. Ještě jsme neprošli dvě místnosti. Má cenu bojovat? Nemá. 33 minut. Jdeme dál. Jdeme konec. Konec. Jdeme dál, jako jdeme domů. Jdeme pokoušet štěstí. Protože... Tohle se nám povedlo, tahle výprava druhá. Koukejte na ty prašule. 4000, 3000, to máme 7000. Tohle z toho jako nic moc teda, ale to je v pohodě. Já potřebuji peníze teďka. Někdo nám, pár lidí nám vylevlovalo, skvěle, všichni se tak nějak... Zabiják lidí. 10, plus 10% versus, přesnost versus lidská, plus 3% kry versus lidská, plus 20% přijaté úlevě od stresu v nevěstinci. A Brius půjde do nevěstince a minus 5% max zdraví. Měkota. Já musím vylečit ty měkoty, to je blbý. Lara a ještě někdo, ještě tenhle Brius, jsou měkoty. Budu se vylečit. Krčma, plamínek v partice hazardní hry přichází opice z letáků. Plamínku, ty neštví mě. Plamínek, ty bláho.
Dobrý, hele, tak to by zase stačilo na chvíli tady z Darkest Dungeonu, protože jsme prošli dvě výpravy. Jedna teda byla hrozná, jedna byla super. A tohle to je tak blbý, že mají dva ty, to je tak jakože fakt zbytečně poslat za tisícovku na odstresování, ale zase se mi je nechce úplně posílat do boje ještě. No, nějak to vyřešíme, budeme muset tady vymyslet, komu to dáme, protože tohle je fakt super, asi. Jo, si myslím, že to je dobrý. 10% odstraňování pasti je fajn. A příště kam se vydáme, protože tam to začíná být trošku drsný v těch dobrodružstvích. Tam už jako si nemám skoro co vybírat z těch jednoduchých a lehkých a snadných. Tak uvidíme, asi pak začnou umírat naši nejlepší hrdinové. No, tak snad ne. Budeme muset ještě aspoň na nějaký ty jednoduchý výpravy, aby Plamínek a možná někdo další, kdo tady má ještě takové zkušenosti. Už moc ne, už jsou všichni na stejno, jen Plamínek. Aby dosáhl druhý té úrovně a mohli jsme chodit někam do těžších a náročnějších, na těžší a náročnější výpravy. No tak já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeonu, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.